Ve dnech 22. a 23. dubna se v prostorách Národního technického muzea v Praze uskutečnilo finále středoškolských vzdělávacích soutěží Formule 1 ve školách a 4x4 Land Rover ve školách. Na tuhle soutěž jsme se připravovali jako asi rok. Se vším všudy ten model samotný nám trval asi 3 měsíce, řekněme, vytvořit. Tak vzhledem k našemu úspěchu z loňského roku jsme si chtěli zopakovat tuto skvělou soutěž a zároveň naše touha po získání ceny za nejlepší model, vlastně ceny konstruktérů, kterou jsme loni přišli z důvodu špatného uložení vodicích oček. A taky nám neseděly všechny kola na dráze, což jsme letos opravili. Přihlásili jsme se, protože nás to zajímá ty formule a jednou bychom chtěli sestrojit vlastní formule. Do soutěže Land Rover 4x4 jsme se přihlásili především pro zkušenosti, pro získání různých kontaktů a vyzkoušet si, jaký je to vystupování před lidma, navíc na takovýchhle postech tady v České republice ve strojařském průmyslu. Do soutěže 4x4 Land Rover ve školách jsme se přihlásili, protože jsme chtěli vyzkoušet, jestli dokážeme postavit tým a chtěli jsme se prostě vyzkoušet celou tu soutěž, protože se nás velmi zaujala. Slavnostního zahájení se ujal ambasador pro 4x4 Land Rover ve školách Nelson Whale. First of all, thank you so much for welcoming me into your national final. It's great to be here. I'm trying to be in some of the European 4x4 in schools and F1 in schools national finals. So I'm here now. I'm going to be in Greece and I'm going to be in Germany. First of all, I hope you guys enjoyed today. This is an excellent opportunity for you guys to look at technology, to look at engineering, to look at all sorts of communication, design. That's why the project is so complete and it will be really, really important when someday you need to make a choice about your futures and about your careers. Po slavnostním zahájení se v prostorách Národního technického muzea v Praze rozjela soutěž na plný plyn. Nelson Whale dohlédl na správné rozmístění překážek na dráze určené pro 4x4 Land Rover ve školách a ostatní poroci se pustili do bedlivého zkoumání technických parametrů všech závodních modelů. Už tady před náma generace byly, dokonce vyhráli první místo, měli opravdu velký úspěchy, dostali se do Anglie a snažíme se tak nějak v tom pokračovat, konzultujeme s nima, získáváme od nich zkušenosti. Jste tady to vítěz, tady abyste nám prezentovali výsledky své práce, abyste se nám představili, protože na to máte omezený čas, víte taky, je to 8 minut, tak jakmile budete připravený, tak jen povězte a to vytuknu a můžeme začít. Dobrý den, jmenuji se Mikuláš Ingrich, jsem designový inženýr našeho týmu a zároveň nyní budu zastupovat i pozici týmového mluvčího. Ústní prezentace před odbornou porotou prověřila, zda jsou závodní týmy nejenom dobrými konstruktéry, ale dokáží svou práci také skvěle prezentovat a prodat. Konkurence tady fakt obrovská, že tamhle třeba kluci těm to jezdí fakt dobře, ale myslím si, že ta technika, co jsme vyrobili, není úplně špatná. Úroveň technických dovedností si porota ještě ověřovala přímo u prezentačních boxů jednotlivých týmů. Startovní komisaři žádné připomínky k modelu neměli. Máme trošku strach z toho velkého mostu, jelikož je to auto těžký a převrací se, takže nevíme, jak to vyvážíme ještě. Budeme se snažit vyhrát. Ne? A myslíme si, že dopadneme dobře, protože jsme zvládli vlastně veškeré překážky na dráze. So good luck and may the best be in Malaysia. Od startování závodu Formule 1 ve školách se chopil Nelson Whale s poradcem náměstka ministra pro řízení sekce průmyslu inženýrem Michalem Horáčkem. Následně proti sobě nastoupili zbylé týmy a svedli na 25 metrů dlouhé závodní dráze urputný souboj o co nejkratší reakční a celkový čas. Na místo bleskové rychlosti se na dráze pro 4x4 Land Rover ve školách soutěžilo ve zručnosti. Záludná trať plná překážek testuje nejen schopnosti zkonstruovaného vozidla, ale i závodníka. Congratulations. Really, congratulations by the high standard of the work that you brought here in these 2 days. Be proud of your work, but it's really high quality work.
Po sečtení všech bodů již nezbylo, než vyhlásit vítěze. Devátý ročník Formule 1 ve školách vyhráli Miracle Engineer ze Strakonic. A vítězem druhého ročníku 4x4 Land Rover ve školách se stal Czech Gears Team. Vítězům gratulujeme a samozřejmě držíme palce na světový šampionát.